Kdo to třeba neudělal, tak si to může potom napravit po druhý. Mám tam jít taky na druhou stranu běžet? Nemusím. Ondrášku. Ajajaj. A budu běhat před tebou, jo? Já kdybych netočila, tak bych běhala, ale... No, pojď. Ondrášku, tady koukej. Tak, dobře, tak. Pojď, utíkej. Podívej se, zvedni hlavičku. Pojď honem, Ondrášku, pojď, to je ono, dobře, šikulka, dobře. To je šikulka, ale a do čtverce a desetkrát, jo, šup. 2, 3, 4, 5, 6, no, ještě. Ještě 9, 10, pojď. On je ročník 2011 a chodí druhý měsíc. Šikul David. Bezvá a pojď, žebřík. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobře, promíček, honem a pojď Ondrášku, pojď, poběž, pojď, ať to doženeš, pojď, to je ono, pojď a 10 našlapávaček, šup, tak a jedem, šup, 1, 2, 3, honem skákej, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobrý a pojď, to je ono, pojď. Slalom, 1, dobře, 2, pojď ještě, 3, dobře, pojď, a teď vystřel na bránu, a na tu malinkou, ať máš víc branek, bodu, tak, na míř, škoda, to nevadí, ale máš taky 5 bodů, hele. Máš trošku míň, ale